Lávka přes koleje bude betonová, delší a bezbariérová. Den ohře přilákal téměř 600 cyklistů. Na preventivní akci se vybíralo na nemocnou Natálku. Statikem loni uzavřená kovová lávka přes koleje v Chebu půjde k zemi a nahradí ji nová. Mělo by se tak stát v příštím roce. Město vybíralo ze 4 projektanty navržených variant. Projektanti předložili 4 varianty, 2 vlastně betonové, 2 ocelové. My jsme upřednostnili jednak variantu, která bude co nejšetrnější k městskému rozpočtu, takže vyjde co možná nejlevněji, a zároveň variantu, která i následně bude mít pokud možno co nejmenší náklady na údržbu, z čehož nejlépe vychází varianta betonová, protože tam nemusí docházet k následným nátěrům, je tam vlastně i lépe zabranitelné třeba zatékání do té konstrukce, to i to nevadí, takže se rozhodně přikláníme k variantě betonové. Město hodlá načasovat snesení současné a výstavbu nové lávky do plánovaných výluk na železnici. Ušetří tím miliony korun. My se budeme muset snažit časově protnout s obdobím výluk, které plánují České dráhy a Správa železniční dopravní cesty pod lávkou. To by mělo nastat v prvním pololetí roku 2018, takže i v té době by mělo docházet vlastně k té nejvýznamnější části, jak vlastně odstranění současné lávky, tak výstavby nové. V místech, kde je trakční vedení, bude další betonová nadstavba, aby zabránila kontaktu nebo vhazování předmětů. Lávka bude mít šířku 2,5 metru a délku téměř 400 metrů. Pro občany bude určitě příznivé to, že vlastně lávka bude bezbariérová. I na straně ke Švédskému vrchu bylo nakonec zvoleno řešení prodloužení té lávky, což bude pro obyvatele Švédského vrchu lepší tím, že nebudou muset překonávat takové převýšení a ta lávka by měla být delší asi o 100 metrů a vlastně teda ústit až hlouběji ve Švédském vrchu. Lávka by podle studie měla vyjít na 55,5 milionu korun bez DPH. V ceně nejsou zahrnuty náklady na demontáž stávající lávky i případné výluky na dráze. Sociální služby ve městě Sokolov se odvíjí od platného strategického plánu na roky 2014 až 2018. Ten v současné době prochází aktualizací. Důvodem je příprava výstavby domova pro seniory na místě 4. základní školy. Nebylo to v tomto strategickém dokumentu, takže vlastně už máme projekt, už jsme zažádali o dotaci, tak abychom byli v souladu se strategickým plánem, tak teď to vlastně uvádíme do souladu. Dům pro seniory má mít kapacitu okolo 60 lůžek a náklady se budou pohybovat okolo 130 milionů korun. Vypomoci s financováním má dotace. Bez ní by město projekt nerealizovalo. Rozhodli jsme se postavit domov pro seniory z jednoho prostého důvodu. Uvědomujeme si všichni, že péče o seniory je taková nějaká vizitka toho města. Jak se dokáže postarat o své dříve narozené, hodně o tom městě vypovídá. Myslím si, že Sokolov má co nabídnout. Máme nízkonákladové bydlení pro seniory, kde máme 330 bytů. Máme různé aktivity pro seniory, ať jsou to sportovní, kulturní, různé kluby. Máme tísňová tlačítka, která seniorům, kteří už jsou méně pohybliví, umožní zůstat co nejdéle ve svém prostředí. Máme Senior Express a takovým završením je domov pro seniory. Zařízení bude mít 40 jednolůžkových pokojů a 10 dvojlůžkových pro případ manželských párů. Dneska už je prostě normální, že člověk chce mít soukromí, že chce dožít důstojně, že prostě myslím si, že bychom se měli blíž přiblížit Evropě. A každý, kdo scháněl někdy pro svého blízkého místo v domově pro seniory, tak asi ví, o čem mluvím, a jsem ráda, že i kraj se rozhodl toto podporovat. Zařazením do krajského systému poskytovatelů sociálních služeb bude v Sokolovském domově pro seniory zajištěno financování provozu. Počet seniorů se obecně zvyšuje a Sokolov není výjimkou. Generace těch, kteří v 60. a 70. letech Sokolov osidlovali, dnes tyto služby budou potřebovat. Do konce června se město dozví, zda získá od Ministerstva práce a sociálních věcí dotaci potřebnou k výstavbě. Akce na podporu krajské cyklostezky Ohře se letos odehrála v malebném prostředí Lokeckého amfiteátru v sobotu 10. června. Krásné slunečné počasí a odpolední program třetího setkání přilákal stovky cyklistů všech věkových kategorií. V dopoledních hodinách tady probíhala
akce k dětskému dni. Děti baví loket, vlastně byl tady dětský den města Loket. My jsme na to, dalo by se říct, plynule navázali po dohodě s městem Loket, který je partnerem této akce Dne cyklostezky Ohře. Mezi další partnery akce patřily České dráhy, které vypravily řadu speciálních vlaků, nebo výrobce minerálních vod, který poskytl cyklistům občerstvení. Partnerem akce je i tady sdružení Archaloket, které umožnilo vlastně dětem vlastně dodekorovat si svůj hrneček a vlastně mít upomínku. No a Karlovarský kraj věnoval vlastně účastníkům této akce tričko s logem cyklostezky Ohře a s logem Karlovarského kraje, přívěšek reflexní, který by měl sloužit k zajištění bezpečnosti. Partnerem také je BESIP, který se přidal v loňském roce a probíhá tady i škola vlastně, nebo zkouška zručnosti malých cyklistů. Třetí ročník se setkal s dosud největším zájmem. V tom prvním ročníku, kdy jsme to dělali ve Svatošských skalách, tak jsme měli nějakých 350 účastníků. V tom loňském roce už to bylo o téměř 150 účastníků víc. Blížili jsme se vlastně někam 500 účastníkům a v letošním roce bylo zaregistrovaných téměř 600 účastníků vlastně této akce. Rozvoj krajské cyklostezky Ohře pokračuje. V současné době se cyklisté mezi Chebem a Karlovými Vary až na pár výjimek při přejezdech nepotkají se silniční dopravou. Další úseky jsou v různých fázích rozpracování. Úsek z Chebu na státní hranici je připraven k realizaci. Proběhly tam územní řízení, stavební řízení. Teď se čeká na vhodné financování, aby mohl být úsek dostaven až do Pomezí, kde vlastně ve spolupráci s německými partnery se připravuje projekt až k prameni řeky Ohře. Podobná projektová příprava probíhá i na úseku z Karlových Varů směrem k Ústeckému kraji. Máme připravené stavební povolení, úsek Dalovice-Šemnice, takže opět čekáme na nějaké finanční zdroje, abychom mohli tento úsek zrealizovat. Část páteřní cyklostezky na hranici s Ústeckým krajem je zatím jen vyznačena a vede po místních nebo méně frekventovaných komunikacích. Obce ležící na trase cyklostezky připravují projektové dokumentace. Po dokončení by měla měřit celá cyklostezka Ohře 102 km. Instalace velkoobjemových podzemních kontejnerů v Chebu bude pokračovat i v letošním roce. K současným zhruba 30, které se nacházejí na 8 místech, přibudou další 2 lokality. A to v ulici Obětí nacismu a tady na kasárním náměstí. Já si myslím, že je to velmi důležitý počin, protože jsme dávali i podnět nebo inspiraci jiným městům, kterým tohleto chybí. Ty kontejnery, tím, že jsou v zemi, tak jednak mají obrovský objem, 5 kubíků, takže se nemusí vyvážet tak často. Je okolo nich pořádek, no a nejsou tolik cítit směsný odpad jako v normální popelnice. V nedávné době začaly podzemní kontejnery sloužit ve 2 dvorních traktech v ulicích Provaznická a Březinova a v parčíku nad úřadem práce v ulici Svobody. Kompletní stanoviště se 4 kontejnery se nacházejí už v 6 lokalitách. Vedle 3 zmíněných také na 2 místech ve Školní ulici a v Palackého ulici. Kontejnery na směsný komunální odpad jsou pak v ulicích Sládkova, Provaznická, Školní, Jakubská a ve vnitrovlocích mezi ulicemi Dukelská, Evropská, 26. dubna a Obrněné brigády. Pro letošní rok půjdeme do výzvy Ministerstva životního prostředí s tím, že ty 2 stanoviště by měly celkově stát okolo 2,5 milionu s tím, že ministerstvo dává, nebo ve výzvě je možnost dotace na tříděný odpad nebo kontejnery na tříděný odpad, když to kontejner na směsný odpad musí jít finančně za městem. Město má v současné době vytipováno dalších 8 míst, kam by postupně dle finančních možností umístilo další kontejnery. Den prevence v dopravě pro středoškoláky uspořádala ve čtvrtek 8. června městská policie v Sokolově. Součástí celodenního programu bylo také shánění financí pro nemocnou holčičku.
Akce probíhala na více místech ve městě. Tady jste na stanovišti, kde se předvádí BESIP se svým trenažérem, kde je Petr Lisa a jeho motorsport simulátor, to znamená to rychlé autíčko. V Domě dětí a mládeže probíhají testy ostré přímo na řidiča, které si studenti mohou vyzkoušet. Jsou tam trenažéry, cyklotrenažéry a autotrenažéry a další stanoviště je na vlakovém nádraží, kde je speciálně připravený vlak. A touto cestou bych chtěla poděkovat právě železniční a dopravní cesty, která mi vlak uvolnila a opravdu ten konferenční vlak stojí za to, protože tam je ukázka toho, jak i železnice dokáže být pro tyto mladé nebezpečná, ať už je to v poměru toho, že lezou na vagóny, prožívají různé adrenalinové věci spojené se selfie, fotkami a projíždějícím vlakem. Vyzkoušet si, jaké to je převrátit se s autem, si postupně vyzkoušela většina studentů. Velkou pozornost si vysloužil i mistr republiky Petr Lisa se svým strojem. No, takže přivezli jsme sem ukázat katrhem, je to značky Lotus 7, zhruba 550 kg váha, 250 koní, takže pěkná sranda. Studentům nemohl ukázat plnou rychlost kvůli bezpečnosti, ale také nešli dostatečně zahřát pneumatiky. A studené se chovají, jako by jel řidič na ledě. Studentům ale mohl spolu s kolegou povyprávět o závodech i nebezpečí na silnici. Jsem chtěl podpořit tuhle akci, jakoby bezpečnost a vlastně i říct těm mladým, některým i šílencům, co jezdí na těch silnicích s těma bávorákama a tak, aby se trošku sklidnili a zkusili si to třeba zkusit zajezdit někde na uzavřených silnicích, na letištích, nejdřív si to auto otestovat, vyzkoušet, než prostě blbnou na silnicích anebo na motokáry, což je ideální. Právě dobrá znalost a zžití se s vlastním vozem je klíčem k bezpečné jízdě. Největší problém je v tom, že ty mladí vůbec neznají to auto, co si koupí. Vždycky to je, že ty auta určitě nejsou nejnovější, samozřejmě mají jiný tlumiče, to nastavení tam asi není úplně ideální a každý pak vidí ty závodní auta, tak se chce srovnat, ale bohužel to auto na to není vůbec stavěný. Výjimečnou příležitost svést se v závodním speciálu měla jedna z přítomných studentek. 10minutový adrenalinový výlet se jí velmi líbil. Super, je to fakt úžasný. Zopakovala bys to znova? Jo, určitě. Fakt je to úplně adrenalin. A nedělal jsi ti během jízdy špatně? Jenom na začátku a pak už jsem se na to zvykla, bylo to dobrý. Přípravy akce trvaly půl roku a podílela se na ní řada subjektů. Začneme od městské policie, přes město Sokolov, odbor dopravy městského úřadu, BESIP, Dům dětí a mládeže, motorsport simulátor Petr Lisa, Správa železniční a dopravní cesty, nadační fond Andělská křídla a vlastně areál Téje Baníku, který nám tohle stanoviště otevřel. Zajímavý program měl také charitativní rozměr. Studentům z nadace Andělská křídla rozdala takové malé magnetky, kde byla vyobrazená Natálka, byl k tomu i ten její životní příběh a když si studenti za 30 korun koupili magnetku, tím přispěli. V kině Alfa došlo nakonec ke slavnostnímu předání šeku s příspěvkem v hodnotě 6142 korun na ozdravný pobyt malé Natálky Hajduové.